Dobré ráno, dámy a pánové. Mé jméno je Ondřej Valent, rád bych vás zde přivítal jménem SafeNetu a jménem taktéž pořádajících. Děkuji za spolupráci společnosti Ascon, která je naším distributorem v rámci českého trhu, a zároveň i za odborný patronát organizaci CHIMIP, která zde bude mít taktéž své zastoupení v podobě našich hostů a samozřejmě našeho guest speakera Aleše Špidly. A zároveň bych chtěl poděkovat i našim partnerům, kteří se zúčastnili nebo respektive participují na dnešním programu, případu UNES Studiem a podobně. Já bych za sebe pouze udělal nějaké úvodní slovo, dále dám slovo Martinu Jelínkovi z Asconu a pak bude pokračovat vlastně prezentací od nějakých obecnější od prezentací, které se zabývají kybernetickým zákonem, což je vlastně část, kterou bude prezentovat Aleš Špidla. A samozřejmě nadále věci, které souvisejí s kryptováním a s tím vlastně, co SafeNet dělá si nejlépe. Co se týká SafeNetu, tak určitě zmíním několik základních faktů. Jedním z těch základních faktů je historie, to znamená SafeNet v letošním roce bude na trhu už 31. rokem, což nás určitě řadí mezi top hráče v oblasti security. A samozřejmě, jak jsem zmínil na začátku, vnímáme velice důležité to, že se soustředíme na úzkou skupinu nebo na úzkou oblast v rámci bezpečnosti, a jsou věci, které se točí kolem identity managementu, kolem key managementu a šifrování, které s tím samozřejmě souvisí. V rámci SafeNetu určitě je důležité zmínit náš celkový globální footprint v oblasti vlastně našich zákazníků. Jedním z našich největších zákazníků je společnost SWIFT, která vlastně zabezpečuje vaše dennodenní transakce, respektive naše zařízení, která zabezpečují dennodenní transakce, které vlastně v rámci SWIFTu, v rámci mezibankovního prostoru posíláte. V rámci našeho odvětví je určitě důležité zmínit zaměření na certifikaci našich produktů a vlastně shodu ze standardy, což jsou certifikace jako FIPS a Common Criteria. A samozřejmě s tím související inovativní pohled nebo inovativní vliv na odvětví vlastně IT security. V čem vlastně SafeNet vyniká, a to se vlastně dozvíte i v rámci dnešního dne, tak určitě jsme lídrem v oblasti certifikátové autentizace, vlastně pomocí našich hardwarových prvků chráníme identitu. Taktéž vlastně nový trend v oblasti autentizace jako služba, což je určitě věc, která nás řadí do top vendorů v rámci vlastně například Gartnerovských reportů a podobně. Jak jsem zmínil v oblasti bezpečnosti transakcí, zde musím vypíchnout určitě naše hardware security moduly, které vám přináší asi nějaký root of trust, o kterém vlastně budeme mluvit v rámci celého dnešního dne. No a v rámci kryptování je určitě důležité zmínit, že přinášíme komplexní škálu vlastně produktů, které vám pomáhají zabezpečit data od nějakého konce až po vlastně provoz, kde se ty data můžou vyskytovat. Toto jsou pouze některé z našich referencí. Jak jsem zmínil, naše oblast působení je od finančního přes government, přes utility sektor a tak dále. Takže nedá se říct, že by jedna nebo druhá oblast byla silnější nebo slabší. V současnosti v rámci nových trendů, respektive v rámci nových hrozeb a podobně, přicházíme opravdu s technologiemi, které se soustředí na data, která zabezpečují data, aby tak i v případě úniku těch dat byla zabezpečena. A toto docílíme tím, že aplikujeme naše kryptografické technologie. Co se týká tím, že zastupuje společnost SafeNet v rámci regionu Central EMEA, což je vlastně oblast od Pobaltí až po Řecko na jihu, tak samozřejmě máme nějaké specifika, když to srovnávám se západním světem, případně s Ázií a dalšími oblastmi. Tak každopádně v rámci naší oblasti
dáváme důraz na nějaké lokální certifikace. No a samozřejmě potom zkoušíme napasovat to portfolio těch produktů na lokální potřeby, na potřeby lokálního trhu, tak abychom vyhověli aktuálním požadavkům, které tady máte. V rámci nějakého rozvoje, tak určitě nastaly v rámci posledního roku, pokud jste byli na SafeNet Day vlastně loni, to už je druhý ročník, tak nastaly nějaké změny oblasti vlastně lidského zázemí. To znamená, že i v rámci českého týmu jsme se rozrostli o další osobu a plánujeme další rozvoj v rámci blízké budoucnosti. Každopádně toto nám může pomoct přinést vám co nejblíže vlastně naše know-how, naše informace i v rámci vlastně lokálního zastoupení a tak dále. Co se týká potom nějaké role nebo jakým způsobem SafeNet na lokálním trhu funguje, tak je to striktně kultírově, to znamená, máme autorizované distributory, jedním z nich je společnost Ascon a samozřejmě autorizované partnery, kteří jsou zodpovědní za to, aby vám technologie naimplementovali, aby vám je dodali samozřejmě funkční. A samozřejmě celý tento partnerský nebo respektive distribuční kanál vám přináší veškeré know-how od pre-sales, post-sales, samozřejmě nějaké služby, které souvisí s financingem a samozřejmě nějaké školení a POC. Vlastně v rámci dnešního dne budeme tady mít dvě části. Jedna část je samozřejmě tady v tom hlavním sálu. Každopádně bych chtěl určitě upozornit na demokoutek, který je vlastně za vámi napravo, z vašeho pohledu nalevo, kde vlastně si můžete ošahat naše technologie, můžete se podívat, jakým způsobem to funguje. Mám tam kolegu pre-sales Marka Bobinace, který bude i později prezentovat, případně tam je Honza Zbořáček a celý tým vlastně Asconu, což je ten tým, na který můžete spoléhat v rámci jakýkoliv POC, jakýkoliv evaluací a podobných věcí. Co se týká SafeNet týmu, tak pro vaši pouze představu chtěl bych tady znázornit tým vlastně centrální EMEA, respektive dva nadřazení manažeři v rámci celého EMEA regionu. My spadáme aktuálně pod South EMEA tým, což je vlastně veškerý jih Evropy plus Middle East and Africa, což vlastně je zodpovědnost Miguela Brauchelse, který vlastně dnes bude také prezentovat. Následně jsem já a potom samozřejmě další lidé v rámci mého týmu. Tady určitě vyzdvihnu Gabrielu Pisovou, která je lokální český inside sales speaker a vlastně začala v SafeNetu nedávno. Každopádně je to další člověk, který vám je schopen pomoci s našimi produkty. A nyní já předám určitě slovo Martinovi Jelínkovi. Martin Jelínek je vlastně šéfem společnosti Ascon. Řekne vám pár slov o své společnosti, řekne vám pár slov také ohledně dnešního programu. Na konci dne tady bude tombola, kde budou určitě nějaké hodnotné ceny, které Martin možná zmíní. Samozřejmě musíte být přítomní, abyste byli vylosovaní, ale myslím si, že hlavní cena je prozradím. Jsou to 2 lístky na koncert Vanessy May a pouze Vanessy May. Každopádně myslím si, že když přijdete s tímhle dárkem domů, tak určitě uděláte radost, nejenom sobě. Takže já předám teďka slovo Martinovi, já vás budu tady provádět celý den, jinak cokoliv byste měli za dotaz, tak oranžové šnůrky jsou organizátoři, případně lidé, kteří spadají pod SafeNet, případně Ascon. A to je zase za mě vše. V 1993, když jsme zahájili spolupráci se společností tehdy Ringu Technologies, což byl, můžu to tak nazvat, předchůdce současného SafeNetu, a se k tomu za chviličku ještě vrátím. A tehdy se tato společnost zabývala primárně takovou úzkou oblastí bezpečnosti IT, a to bezpečností softwaru, ochrany softwaru proti nelegálnímu používání, systém pro licencování softwaru, což mimochodem SafeNet v jedné své divizi dělá i dodnes a v této oblasti se i my po těch, jak počítám, 20 letech stále věnujeme velmi intenzivně, ale jak říkám, je to jiná divize, která vlastně je součástí SafeNetu a této problematice se přímo dneska tady věnovat nebudeme. V roce 1999 nastává pro nás velmi zajímavé období, nebo velmi zajímavý takový předěl, kdy SafeNet, tedy ještě Ringu Technologies,
se začal věnovat další oblasti bezpečnosti a toho zaplať pánu zůstalo dnes. To oblastí je autentizace, silná autentizace, to oblastí jsou AES moduly a PKI a to je právě jaksi další vývoj naší společnosti a s International poměrně zásadní záležitost. Jak jsem říkal už před chviličkou, v roce 2004 došlo ke spojení technologií z původního, tu značku možná někteří si z vás ještě opravdu pamatují, byla to firma poměrně významná na trhu, její spojení se společností SafeNet, kterou máme tu čest zastupovat v České republice do dnešní doby. Důležitým datumem naší historie byl také 2010, kdy jsme získali pro Českou i pro Slovenskou republiku zastoupení francouzské společnosti OpenTrust. Zajímavá firma, ještě zajímavější produkty, nabízí řešení pro poměrně ústní řešení, takhle bych to řekl, ať už PKI, ať už certifikačních autorit nebo card managementu pro střední a velké a opravdu velmi velké zákazníky. A pro nás je důležité, že tato řešení se velmi úzce doplňují s produkty a řešeními společnosti SafeNet. To je samozřejmě také důvod, proč jsme se tady té spolupráce začali věnovat. Ta provázanost se týká ať už autentizačních prvků, nějakých autentizačních tokenů, tak taky ASM mobilů. A konečně v loňském roce jsme vlastně se stali distributorem i pro zbývající část portfolia SafeNetu, kterou jsme do té doby v našem portfoliu, na naší nabídce neměli. Když se ještě vrátím k té vaší účasti tady, já jsem poměrně rád, že tak, jak jsme se dívali na ten registrační seznam, tak našich vážených hostů, vaše rozložení mezi těmi naše partnery či zástupce našich partnerů a zákazníky, či koncové uživatele řešení SafeNetu nebo jiných, tak je tak zhruba 50/50%. Za mě osobně můžu říct, že to je ideální stav, protože nechceme tuto konferenci dělat čistě jako partnerskou, nechceme ji dělat čistě jako zákaznickou, mělo by to být o tom. A tak jsme začali v loňském roce a chtěli bychom v tom pokračovat v letech další, kde se zde budou potkávat naši partneři, jejich zákazníci, společně se zástupci SafeNetu, že bude tady vlastně vznikat jakási platforma pro vzájemné potkávání, vzájemnou diskuzi, vzájemnou debatu, hledání nějakých možných míst, kde se ty vaše zájmy mohou potkávat. Pokud tenhle účel to splní a naším přičiněním to bude umožněno, budeme velice rádi. Jak jsem říkal, v současné době vlastně nabízíme nebo dostupujeme zde kompletní portfolio společnosti SafeNet a Ondra už to zmiňoval, distribuce produktů a řešení SafeNetu je založena na vlastně tom poměrně jednoduchém kanále distributor, partneři, zákazníci. Partnery jedním slovem stále hledáme, samozřejmě, že ano a vítáme. To znamená, pokud jsou zde, jakože jsou, zástupci firem, kteří ještě mezi naše partnery dosud nepatří, velmi rádi s námi spolupráci navážeme, tak jak je velmi široké portfolio SafeNetu, tak je i ta škála současných a řekněme budoucích našich partnerů taky poměrně široká. Jsou mezi nimi firmy, které z toho portfolia SafeNetu využívají jenom určitý úzký segment typu hardwareové autentizátory nebo ASM moduly. Jsou se jiné firmy, které dokáží tím svým zaměřením do svých řešení pro zákazníky zakomponovat celou škálu různých řešení, které se doplní z portfolia nebo z nabídky SafeNetu. Co je důležité pro naše partnery, požádáme a spolupráci se SafeNetem pochopitelně taky systém školení, ať už eventuálně technicky nebo obchodně, nebo dejme tomu obchodně technicky. Pokud byste o takovouhle nabídku, takovouhle možnost měli zájem, můžete na to využít jednu věc, velmi jednoduše, a to je takový dotazník, takový dotazníkový formulář, který byste měli najít ve svých složkách, ve svých deskách. Pokud mě paměť nešálí, tak je úplně někde vzadu, úplně ve spod těch deskách, které jste dneska dostali.
A tomhle tomu dotazníku se určitě během dneška ještě několikrát, vícekrát vrátíme. Já bych byl velmi rád, kdybyste byli tak laskaví a ten dotazník nám proběhne vyplnili. Přiznám se, že to pro nás je věc velmi cenná, velmi důležitá. Prostě jednoduše řečeno, je to pro nás zpětná vazba. Je to zpětná vazba o tom, jak s tím dnem dnešním vy budete spokojeni, zda to budete hodnotit tak, že pro vás, jednoho každého, to byl den, který měl smysl a nestrávili jste to tady zbytečně, anebo ten názor můžete mít samozřejmě jiný. Tohle potřebujeme od vás vědět. Je to jen a pouze k tomu, abychom si se z toho my poučili a mohli s tím pracovat a pro další podobné akce se snažili to udělat ještě lépe, tak aby vám to bylo šité na míru. Čili v tomto dotazníku máte taky možnost zaškrtnutí svého zájmu o případná školení i s nějakou specifikací, o jaký typ či druh školení by se jednalo. Já si tady dovolím jen stručně, podobně jako to udělal Ondra, spolu s SafeNetu představit tým Asconu, který je zde na konferenci přítomný, s kterým se můžete potkávat, ať už zde v sále, v tom demo koutku, jak ho nazval Ondra, nebo spíš demo koutu, on to má asi 45 metrů čtverečních, tak to není zase tak úplně malý koutek. Pro Leckoho je to docela slušná metra bytu. A kolegové tam budou celý den, poznávací znamení opravdu ty oranžové šňůrky, zatímco vy máte šňůrky fialové. Kromě mě teda se na této konferenci vyskytuje také kolega Petr Slaba, který má naší firmě na starosti Business Development. Robert Bělostý je člověk, na kterého můžete se obracet se svými otázkami obchodního charakteru. To znamená, jakékoliv dotazy týkající se SafeNetích řešení a si orientovaný obchodně, tak Robert je ten správný člověk, kterému můžete dávat své otázky. Pak jsou tu ještě dva kolegové, kteří mají na starosti technický support, technickou podporu, a to je Honza Zdořáček a Pavel Nermerka. Aha, tak já o tom mluvím a ten kolega mě ještě udělá tady mluvím, ale nesvítím, ale tady bohužel vidím jenom na notebooku, za to se obhouvám. Takže ty jména jsem vám tady přinesl, tak už je máte někdy na Tak, velmi stručně, pokud chcete nějaké další informace o naší společnosti získat, na našich webových stránkách, kde máte informace o produktech, řešení, o různých akcích, které se pořádají, je tam partnerská zóna, kterou budeme v nejbližší době doplňovat a dost výrazně přidělávat a podobně. Najdete nás také na sociálních sítích, ať už na Facebooku nebo na Twitteru. A další zdroj informací pro vás může být to, co nabízíme, opět formou toho dotazníku, který máte, můžete se tam naštětnout. Pokud máte zájem o zasílání, nechceme s tím nějak spamovat, ale řekněme nějakého kvartálního občasníku nebo newsletteru s aktuálními informacemi od nás, od SafeNetu a podobně. Podobně na této stránce, na tomto slajdu máte kontakty na společnost SafeNet. Tam samozřejmě těch informací o produktech a řešeních, které zde dneska budou prezentovány, najdete ještě podstatně víc a mnohem víc než na stránkách Asconu. SafeNet je velmi aktivní v oblasti sociálních sítí, nějaký odkaz tady máte, když se na to zkusíte podívat, tak uvidíte, že tam opravdu zdroj informací je prakticky čerpatelný, včetně různých videí na YouTube a podobně. Samozřejmě, že ty dnešní přednášky budou potom k dispozici ke stažení, pošleme vám všem, kdo jste se dnešního dne účastnili, tam pošleme odkaz, si budete muset stáhnout. A pravděpodobně tam bude, když se vše podaří, i videozáznam těch přednášek. Tak a já ještě bych se trošičku věnoval tomu dnešnímu programu. Pokud jde o, řekněme, tu stránku organizační, to znamená, my jsme v tuto chvíli teda někde v tom úvodním vystoupení o mém povídání bude poměrně zajímavá přednáška Jasona Harta. To si myslím, že vždycky jeho vystoupení stojí za to. Jak už tady bylo avizováno, tak dalším hostem dnešního dne bude pan Aleš Tydla,
který se bude věnovat zákonu o kybernetické bezpečnosti. Poprvé si neumím představit jiného člověka, který bychom sem na toto téma měli pozvat, aby o tom věděl víc, byl zasvěcenějším speakerem a speakerem, který vás této problematice dokáže více upoutat. Osobně se na jeho vystoupení těším, protože si myslím, že nesklame jako nikdy. Tak, při to videu budeme mít ještě jednu přednášku, a to byla verze, jak avizoval Ondra, bylo to takové ty jako startovací úvodní dopolední přednášky a ty odpolední bloky odborné budou trošku víc do hloubky. Organizačně, pokud jde o oběd, tak na ten se budeme přesouvat o 2 patra níž do benediktinské vinárny. My vás samozřejmě budeme nějakým způsobem navádět, ale když jdete odsud ze sálu a dáte směrem k těm stolkům, kde jste si ráno mohli přečslit kávou, tak ještě než tím dojdete, tak po pravé straně je schodiště, tím právě si jdeme o ty 2 patra níž a tam už vás fakt zanavigujeme směrem do té vinárny, kde se bude podávat oběd. Máme na ně hodinu, což je poměrně dost času. I během toho oběda platí, dostihnete se najíst rychleji nebo na oběd se teď později a budete mít zájem se do toho našeho demo koutu zajít podívat, tak samozřejmě můžete, kolegové tam budou k dispozici, můžete se ptát jednak na ty věci, které tam budou prezentovány, což primárně jsou linkové šifrátory a řešení SAS, čili nějaká autentizace formou služby, ale zdaleka nejen na toto. Můžete samozřejmě ty vaše technické dotazy tam klást na témata libovolná. Po obědě, jak jsem říkal, budeme teda pokračovat těmi odbornými přednáškami, proloženými dvoumi případovými studii, jednak od společnosti TSOF a od společnosti Cloud4Com. Oboje dvoje si myslím, že to budou velmi zajímavá vystoupení. Nebudu je avizovat víc, nechte se překvapit, myslím, že to bude stát za to, že nebudete určitě zklamáni. Odpolední kávová přestávka, vy jste nám příliš neusínali, tak určitě se protáhneme na nějakých 20 minutek. Opět možnost konzultace v tom našem technickém zázemí, samozřejmě jsou tam kolegové pro vás k dispozici. Po kávové přestávce už budou tedy poslední 2 vystoupení pana Rožického z Cloud4Comu a Marka Bobinače. V závěr losování se opět ujme Ondra Valent, k tomu losování já se hnedka ještě dostanu. A úplně nakonec jsme si pro vás nachystali takový jakoby dvojboj, trochu se tak nazvat, jednak grilování, jednak možnost exkurze do místního klášterního pivovaru. Bude to probíhat současně, nakonec jsme to zvolili takto, z prostého důvodu, že když se udělá třeba jedna skupinka, která bude mít zájem o návštěvu pivovaru, to je asi na 20 minut, ta prohlídka, tak mezi tím druhá skupinka se v klidu, v míru a v pohodě, bez nějakých front a tlačenice, slouží u té části grilovací a potom se tyhle 2 skupinky samozřejmě můžou prohodit. Takový je aspoň náš cíl, naše představa. Slibuju, zavazuju se, že té první skupince, která se jaksi obětuje a prvně půjde na exkurzi pivovaru, tak to ta druhá skupinka všechno nesní a určitě tam to zůstane ještě dost na to, abyste netrpěli hlady a na tu grilovačku jste si taky užili. Pro tento účel bych vás poprosil během dne, třeba během oběda nebo té kávové přestávky, slečny, které jste ráno potkali, velmi milé hezké slečny, které jste ráno potkali u registračního stolu, hned nad schodema, tak mají takový jednoduchý seznam, takže když budete chtít během toho dneska zastavit a nahlásit se, jestli chcete na tu exkurzi pivovaru do té první skupinky, hned od těch tuším 4:30, nebo do té druhé skupinky o 16:50, bude to úplně super, bude to ideální, protože nebudeme mít pak nějaký zmatek a v těch 4:30 si vás tady kolega odchytí, řekne první skupinka za mnou a bude to jako prohlídka za mnou, budete do pivovaru, co si přát víc na závěr dne. Tak, to je ten úplný konec. A jak jsem sliboval, tak jsem se ještě vrátím k tomu losování, což je až v té první řadě, že jo, pokud jde o nějakou důležitost, tak o co tady dneska bude. Několikrát jsem zmínil, jak je pro nás důležitý vyplnění těch našich dotazníků. Teď se dostáváme k tomu, že je to důležité i pro vás. Samozřejmě, jak už to bývá zvykem, tak losovat se budou právě tyto vyplněné dotazníky. A vemu to odzadu, třetí cenou bude elektronická čtečka knih, 6palcový Amazon Kindle s Wi-Fi, provedení bez reklam. Na druhé
si kdo vyhraje druhou cenu, tak se může těšit na tuto velmi pěknou a vybavenou kameru záznamovou kameru do auta. Rozlišení té kamery je 1920 na 1080 bodů, takže ten obraz je poměrně věrný, je to vybavené GPS-kou, českým menu, nočním natáčením, tady mám poznámka, vším možným, včetně nějakého LED svícení a podobně. Takže v dnešní době, kdy opravdu nikdy nevíte, co vás na silnicích může potkat, tak si myslím, že to může asi každý z nás, zvláště teda ten, komu se to povede losování vyhrát. A konečně ta první cena, Ondra už ji tady avizoval, je to dvojkoncert 11. listopadu. Ten, kdo tu cenu vyhraje, tak se jedná o 2 stupenky, tuším, že do nějaké 12. řady, takže si myslím, že to je docela super, probíhá to v O2 aréně, je to dvojkoncert Jose Carrerase a Vanessy Mai. Nebudu k tomu nic dodávat, ten, kdo to vyhraje, tak si myslím, že se má na co těšit. Tak, to je z mé strany všechno. Já vám, když tohle dostavím, tak vám poděkuju a přeji vám pěkný a milý čas za strávení zbytek dnešního dne.